Počátkem roku 2015 se na brněnském výstavišti konaly mezinárodní veletrhy Go a Region Tour. Desítky tisíc zájemců zde mohli načerpat inspiraci pro svou dovolenou. Stále oblíbenější náplní dovolené jsou cyklistické a pěší výlety. Již tradičně byly v Brně na veletrzích Go a Region Tour oceněny výjimečné a vysoce kvalitní počiny v soutěži Velká cena cestovního ruchu. Význam této prestižní soutěže zdůraznila také účast významných hostů. Dobrý den a hezké odpoledne, dámy a pánové, na brněnském výstavišti v centru opravdu turistického dění i ruchu, a to v tuto chvíli na programovém pódiu v pavilonu P, kdy před námi je možná po dlouhém roce, možná pro někoho po krátkém roce, respektive určitě přesně po roce, vyhlášení Velké ceny cestovního ruchu 2014-2015. Cestovní ruch má velkou cenu. Má velkou cenu v ekonomice naší země. Má velkou cenu pro Ministerstvo pro místní rozvoj, který je gestorem v rámci kompetenčního zákona této ekonomické oblasti. A já osobně v něj velice věřím a doufám, že jeho budoucnost České republice opravdu může přinést zvýšení naší konkurenceschopnosti i ve světě, ale i v regionech České republiky. Třetí místo, Labská stezka za produkt Labská stezka. Cenu převezme Jan Ritter, ředitel obecně prospěšné společnosti Labská stezka, Nymburk, a také Eliška Ritterová, spoluzakladatelka, členka výboru sdružení. Diplom a křišťálovou trofej převzali Jan Ritter a Eliška Ritterová s rukou generální ředitelky agentury Czech Tourism Moniky Palatkové a Miloně Mlčáka, ředitele veletrhu Go a Region Tour. Občanské sdružení Labská stezka bylo založeno architektem Janem Ritterem v roce 2009. Sdružení propaguje pěší a cyklistické stezky v koridoru řeky Labe a informuje o stavu labské cyklotrasy. Při každoročních jízdách Tour de Labe organizátoři spolu s handicapovanými sportovci mapují bariéry a následně působí na jejich odstranění. Společně vyhledávají bezpečnější trasy mimo silnice, které lépe poslouží jak hůře pohyblivým občanům, tak i rodinám s dětmi a seniorům. Na webu www.labskastezka.cz jsou od roku 2006 uváděny aktuální informace o stavu a sjízdnosti labské cyklotrasy a také o službách a zajímavých místech a akcích na Labi. Každoročně je aktualizován atlas Labská cyklotrasa v České republice, který obdržel druhou cenu v prestižní mezinárodní soutěži Tourmap 2013 v konkurenci 380 přihlášených z celého světa. www.labskastezka.cz. Přijeďte a budete se určitě vracet.